odstřelila mi celý tady ten plast. Auto nic není, jakože motorově normálně jede, ale tady visí plast a dole visí plast. Takže vole, nevím, co tady budu dělat tu prostředníče, jo. Dá se s tím jet, ale nemůžu to dokurvit víc. Píči, už to mám dost. Zkoušel jsem to urvat prostě nejde. Prostě s tím pojedu, no, tak to někde upadne, snad teď už moc aut nejezdí. Zkusím za to ještě zatáhnout a urvat to víc, anebo to chytím izolepou. Ale už jsem volal, oznámil jsem jim to, teďka přespím tady někde v autě a ráno to odvezu na pobočku to auto a řekl bych, že mě ho vyměněj. Nevím, do čeho si dám všechny věci. Takže jo, jdu to zkusit urvat a pojedu spát tady kousek na odpočívadlo a ráno to dořeším. Tady dole, vidíš, že to já nemůžu urvat. To prostě neurvu, nikdy v životě to neurvu, to musím se hodit dopředu a tam to chytit, no. Tamhle za to chytím izolepou a zítra jim to dovezu, kurva. A ty vole, to vagí dostává na piču. Chudák malej. Přepřijem to je nový auto, ty vole. Ale hej, za to nemůžu, oni tady prostě nechávají uprostřed silnice prostě prasklý gumy. A já jsem ji uviděl hrozně pozdě a už jsem nemohl strhnout a byla by pičovina strhnout volant prostě doprava ještě, jakože já jsem hned věděl, že to je ta guma, no, ale tak prostě to urvalo celý tady ten, to vidím. A tam jste viděli, jak to vypadá, že jo? Tady, vole, tady je to takhle, že jo? Tohle to prostě celý urvalo, no, tady ten plást, vole, a ten spodek kousek. Piče, mě zase, vole, zbrzdilo. No, takže já to tady normálně chytím nějak, vole. Čo se tady uvál? Hele, drát. No, jasný, no. Ti otázka, abych to chytil za něco, pičo. Ty vole, aha, už to vidím. To jsem si vůbec nevšiml, kurva. Ah, to píči. No, aspoň jde vidět, že to byla ta guma. Hm, ty vole. Ježišmarja, ty píče, já se to radši budu dotýkat. Ještě jim to auto dám pen na mrtky. Já se na to tady vysteru, ty vole. Fakt se na to tady vychčiju. Ty vole, ochu. Já už toho mám dost, ty vole. Já jdu spát. Je pravda, že jsem vydal spoustu amíků. Vole, s autem upraveným izolepou. Že tady nemají technickou, tak na to úplně serou, ale až jim tohle zítra dovezu. Předtím mě nabourala ženská. Ty pičo, on mě napálil, ten kripl. To si děláš piču, ty vole. On mě napálí půjčený auto. To je vymrt, babka, ty vole. Já se pojebu. A teď přejedu gumu, ty si budou myslet, že jsem úplná piča, protože já jsem nikdy neměl nehodu, ty vole, jako já, že bych něco udělal, ty vole. Nic, zavalil jsem to. Je to pevný jako skála, vole. Mohl bych tam toho dát víc, ale to jebu. To dá. To dá. No a zítra to dovezu na pobočku. A řeknu, hoši. Sorry, jo. Přestěhujte mě. Prosím. To nejsou honí u vrousky, fakt, fakt ne. Jsem na odpočívadle, drží to celkem. No, ty vole, to nějaký, má to nějakou erekci trošku. Drží to. Na odpočívadle je úplná tma, to jsem nezažil, že je takhle zhasnuto. Každopádně, tady mají aspoň svíce, no. Tohle, to je značka. No, potkal jsem po cestě asi tři další gumy na cestě, jak tady jezdí strašně kamionů.
tak prostě to tady praská. Ale poprvé se mi stalo, potkal jsem jich fakt tak 100 za tu cestu těch gum, ale nikdy ne, najednou z ničeho nic uprostřed prostě silnice, no. A je dobře, že jsem nestrhl volant nebo něco, že jsem prostě na to najel, vole, je to plast. Tak dneska už toho mám nad hlavu, tak dobrou noc. Hoši, tak já už na to je, budu si koupit pití, ne? Říkám, kurva, seru na to, jsem tlustý, já dám si Sprite, mám nervy. Ty vole, a teď mě vypadávalo to pití a říkám si jen tak z prdele v hlavě. Ty vole, co kdybych tam hrábl a byl tam nějaký had? Ty pičo, zvedli to, ty vole! Co to kurva je do pítě? Vole! A to na to dneska vyseru, kurva, už! No, tak jsem jim nechal Sprite, no. Z toho pojebu dneska, fakt. A ještě jsem do bouřka. Jdu spát. Jo, jinak jsem si to fakt jako naplánoval, že říkám dobrý, tak všechno je v pohodě. Už jsem na odpočívadle. Jdu spát. Jsem spal asi 3 hodiny. Se zbudím, říkám, jdu se podívat, kde tady otvírá ta půjčovna. Pobočku. 7.30, říkám, tak to je v pohodičce, tak si tam zajedu, vyřeším to nějak. Ona je neděle. A mají v neděli zavřeno. A vy mi, vole, vy se divíte, že jsem řekl minule, že potřebuji obejmout, vole. Ty vole, teď jsem jako fakt nasraný. Logika amerických záchodů. Dají sem jeden a udělají z toho, vole, místnost jako na obyvák. A ještě když kdokoliv přijde, jak může říct čau, jak se sere, kámo, dobrý? Tak teď jsem přišel totální šéf. S pivkem, vole, v sáčku, jak v Americe. Šel kolem tohodle, kde je napsaný No smoking flammable gas a položil si tamhle normálně raketu zapálenou. A šel dovnitř pro další pivo. Kurva, já stojím u toho, ty vole. Já se na to vyjebu. Jsem jen tak přemýšlel, jestli jsou tady nějaký hadi, kdybych jako potřeboval jít na záchod, třeba do keře, ne? Tak jsem se zeptal Siri. Including the Eastern Diamondback Rattlesnake, Texas Coral Snake, Eastern Yellow-Belly Racer, Mud Snake, Western Pygmy Rattlesnake, Northern Scarlet Snake, Rainbow Snake, Buttermilk Racer, Tan Racer, Northern Cottonmouth, Red Corn Snake, Pit Vipers, and King Snake. This is from Wikipedia. Toho senzoru si nevšimejte, to je izolepa. No, já jenom když stojím na semaforu, což se mi na dálnici nedělo. Ty vole, ale jedem, nebo mě to tady zípne. Tadle odbočka a jsme doma. Ty vole. Tady to vždycky trvá nejdýl, ty vole, to mi nedošlo. Proč se teď nezaplo tady to, proč se nezaplo start and stop teď zrovna? Jedem! Hoši, dal jsem to. Jdu spát. Je půl čtvrtý ráno. Dneska jsem ujel asi 1500 km, to jsem v životě neujel za jeden den.